Takže sledujete živé vysielanie z Mandelového ateliéru s Jiřím Mendelom, špecialistom na čistenie priestoru od negatívnych energií, a Ľubom Slejzákom, mandalovým tvorcom, ktorý sa snaží okrem tvorenia mandal teda ešte pýtať na rôzne otázky, ktoré súvisia s tým neviditeľným svetom, ktorý nás obklopuje a ktorému mnohí ľudia nechcú veriť, že to môže byť skutočnosť. Takže to, čo si nám zatiaľ povedal, by som zhrnul veľmi jednoducho, že môžem si do toho svojho domu doniesť niečo ja sám a potom ma to stráči. Po druhé, môže zase nejaký človek, ktorý pracuje s energiami a nemá dobré úmysly, môže prekliať iného človeka a vlastne tým pádom sa mu do domu dostane zase nejaká negatívna energia. Dokonca to môže byť aj veľmi silné, vravíš, že až do tej polohy s démonmi, že aj s takýmito vecami si sa stretol. No a to už je tam nejaký určitý osudový. Tam třeba ja som bol na domne, kde jakoby třeba pani říká, ja som prokletá, dům je prokleté, ja som jí nevěřil a říkám, to nemôže byť tak hrozný. Ja tomu moc nevěřím, i když věřím na všechno, že jinak bych to nemohl dělat. Tak ja som tam prostě v podstatě přijel a říkám, no tyhle, tady je to opravdu nějaký temný, ošklivý. A ona mi ukázala papír, že jí na zahradě vykopali vlastně keltský hřbitov, že jo, prokletej. Takže, a může se stát, že si přineseš domů prokletej starý kříž dřevěnej a zatlučíš si ho na zeď a máš to, jako, a seš tam. A nebudeš se cítit dobře, bude ti špatně a budeš říkat, mě tady straší, protože se ti budou zavírat dveře, ale bude to jenom, a jenom se začne všechno, všechno jakoby v tvým životě jakoby najednou měnit. Najednou se ti dařilo, nebo budeš pan Smůla si říkat, jo. Mm-hmm. Říkáš, jo, já víckrát ztrácím peněženku a víckrát prostě mi ujede vlak, co se děje, no tak zkoušíš nějaký věžce, dostaneš se ke mně a já ti řeknu, a nekoupil jste si něco, co jste si tam prostě pověsil na zeď a teď prostě je to špatně. Třeba slyšel jsi někdy o těch lapačích snů? No povedz. Já jsem bydlel u jedné přítelkyni za Prahou a první noc říkám, no ty, tady něco prostě je špatně. Měl jsem noční můry, říkal jsem si, tady asi opravdu je nějaký jako démon. No a já jsem ustříhl ten lapač snů, vyhodil jsem ho z balkónu a ono to přestalo. Pak jsem dal ze zdi pryč kříž a ono tam bylo čím dál líp. No tam toho bylo víc, ale tohle opravdu pomohlo. Ty lapače snů jsem zjistil, že se musí často měnit. Když ty lapače snů pověsíš, nebo pověsíte diváci, a budete si říkat, hele, o mě rok bude chránit před zlými duchy nebo před zlými sny, tak on ta prachová částice nebo to peří to do sebe jakoby nasává a zůstane to v tom prostoru. A tam se nebudete cítit dobře. Jakoby. Tak je čas ustřihnout, buď koupit nový, nebo nekupovat. To už je na vás. Ale i tohle to opravdu může zanést do baráku postupem času špatnou energii. To, že si tam pověsím nevinnej lapač snu od Indiánu z Rakovníka na náměstí. A najednou ono, oni to myslej dobře, ale oni už těm lidem neřeknou, hele, mějte to tam měsíc. Protože paní by si řekla, to víš, jo, ty by to říkáš proto, abych já si ho za měsíc přišla koupit. Jo? Tak oni ti to neřeknou, ale je to potřeba opravdu měnit. Takže pokud máte lapač snu a říkáte si, já nemůžu spát, tak si myslím, že vám nic neuteče, když si ho půjdete teď ustříhnout. Ty jsi vtipný. Až přijedou Indiáni k vám do města, tak si ho můžete zase koupit. Alebo si ho môžem urobiť aj sám. Nebo si ho môžem urobiť sám. Ale když si něco robím sám, aby mě to pomáhalo, tak to nedělám ve chvíli, kdy něco řeším ošklivýho rozvod nebo něco, co mě trápí, protože tu energii tu do toho můžu dát. Jo? Třeba když někdo dá skutečnou myšlenku toho, že dá svůj smutek do písně, tak ta píseň je krásně smutná a je to nádhera, ale když to dáme do něčeho, co nám má přinést energii, tak je to potom špatně. Jako. Takže smutná píseň nevadí, ale smutnej jakoby lapač snů není dobrý. Dobré. Takže udělat si takový
den, prostě teď se cítím dobře, tak si udělám lapač snů.